Dobrý den, dámy a pánové, jen tak rychlá informačka, za 2 hodiny začne livestream ze Cities Skylines s datadiskem After Dark. Budu pokračovat, jak mě zmizely sejfy ze Cities Skylines, tak budu vlastně pokračovat z té poslední verze sejfu, který mám zálohovaný a chci vlastně dostavit tu část města, kterou jsme skončili někde v 9. dílu. A pak bych zase začal normálně točit Cities Skylines dál na kanál jako jednotlivé epizody. Je možný, že mimo to, že budeme hrát City Skylands, že já budu hrát City Skylands, se tam třeba i objeví Eddie nebo Harky, že budeme o něčem diskutovat, to ještě nevím, nemám to s nima dohodnutý, ale určitě se bude hrát City Skylands After Dark a budeme poslouchat nějakou pěknou muziku, licencovanou. Takže nevím, nevím ještě jistě, jestli z toho pak bude na kanále nějaký video, ale dejme tomu, že bude. Takže za 2 hodiny tady na kanále Game Section.